Musíme zahodit mobily, jinak nás zaměří, vole. Jasně, Máro. Tak tři, dva, jedna. Jo! Říkám, vole, kdybych zdrát nemusel, tak nezdrám. Vím, že musím, vole. Máro, ty vole, holka, stopařka, čum? Suprová, vole, suprová. Jsem Mára, dáme to Hedus. A tohle? To je šakál. Ženská, není nějaký automat na kulu, vole. Hodíš dvě pětky a vypadne ti čurina. Musíš na ní pomalu. Máro, ty vole, policajti normálně. Ty vole. Tak zahni někde. To je žubu, vole, kde mám asi zahnout. To mi chceš říct, že projel celou republiku skrz naskrz? Přes Prahu? Zastav. Tady náš malý má trochu bujnou fantazii, ale taky se rád dojme, že? Kde si tu Auginu štípnu? Tak ta nám už asi nic neukáže. Pomoc!